českou premiéru 13. listopadu. Některé filmové a televizní talenty se formují už v dětství. Třeba teď během léta na filmovém táboře Aerťek. Kamera jede, da nemůžeš. Aerťek, to je název filmového tábora, kde se děti ve věku 10 až 13 let učí natáčet filmy, hrát ve filmech a vymýšlet scénáře. A letos se již koná 7. ročník. Během 12 dní na táboře vzniknou od úplného začátku 4 filmy. Začíná se workshopy, kdy se děti seznámí s různými filmovými profesemi a pojmy. Například, co je to střih nebo co obnáší funkce režiséra a scenáristy. Potom se rozdělí do štábů a tím začíná vlastně ta nejdůležitější část tábora, což je natáčení filmů. Jednotlivé štáby si vyberou námět, napíšou scénář, pak několik dní intenzivně natáčí. A poslední část tábora je věnovaná vlastně postprodukci, kde ti, které to baví, stříhají ty filmy, dokončují, dodělávají zvuky. Na to mají vliv vedoucí těch jednotlivých skupinek, protože oni je vlastně sledují po celou dobu těch předchozích workshopů, kde se učí ty jednotlivé věci. Ty děti zjistí, co je víc baví, na co se víc hodí, co rozhodně dělat nechtějí a potom si prostě v tom štábu musí tu svoji funkci vybojovat. Já jsem se tady chtěl naučit natáčet film za kamerou, být kameraman. Já bych se chtěla naučit za kamerou a režírovat a chtěla bych se naučit pohyb na place a baví mě hrát. Já bych se chtěla naučit víc o oboru herectví, protože mě dost baví bejt před kamerou. Já moc neumím jako hrát, takže chci být spíš jako za kamerou. Kameraman, režie nebo něco takového. Filmy se letos věnují nejrůznějším tématům, od sjezdu detektivů přes záhadu upírského prstenu až po drama o nešťastné lásce. Co má společného s ostatníma táborama, tak cvičíme tady vždycky každý ráno. Chodíme tady spát jako na ostatních běžných táborech. Měli jsme tady bojovku, to bývá taky na táborech. Pražské kino Aero pořádá každý rok 2 turnusy pro děti od 10 do 13 let a od 13 do 16. Každoročně je o něj velký zájem, takže děti prochází sítem. I 10letý dítě mi musí poslat motivační dopis a já z toho se snažím s kolegy vydedukovat, že to dítě skutečně má zájem jít na filmový tábor. Výsledkem tábora budou 4 5-minutové filmy, které spatříme na premiéře v kině Aero či na YouTube a nebo v kině Aero jako předfilmy. Petr Koubek až stáb tábora Aerťek Jablonec nad Nisou. Parádně pokecal. Autorská komedie, která vznikla ve spolupráci s Českou televizí, zachycuje 6 měsíců v životě 25-letého kluka. Filmový debut režiséra Tomáše Pavlíčka postihuje to, co pálí současnou mladou generaci. Dár, tak nasedat a jedeme.